V minulém díle pořadu Golf Time jsme navštívili finále turnaje World Corporate Golf Challenge, které se odehrálo v přístavním portugalském městě Cascais na hřišti Dunes. Touto destinací jsme také zakončili naší cestu po turnajích a golfových hřištích kolem světa. Pojďme si tedy dnes připomenout, kudy jsme se letos vydali, zopakovat si ty nejzajímavější momenty, lokace, ale také záběry, které se nám nevešly nebo nehodily do jednotlivých dílů. Dámy a pánové, vítejte u 20. dílu pořadu Golf Time. Všechno začalo pozváním na mezinárodní přátelský turnaj WCGC, který se odehrál koncem minulého roku na malém ostrově Hainan v Jihočínském moři. Když jsme studovali blíže hřiště na východní straně polokoule, věděli jsme, že jich musíme navštívit více. A tak vznikla myšlenka obletět celý svět kolem dokola a přidat do našeho portfolia hřišť opravdu nevšední místa. Ostrov Hainan byl skvělým začátkem. Anglicky občas nerozuměl ani personál pětihvězdičkového hotelu, ale s průvodci se nám nakonec podařilo procestovat hned několik resortů. Hřiště Mayflower, West Coast a největší golfový resort světa Mission Hills, kde jsme odehráli 18 Blackstone, která je postavená na původní lávové krajině. Na uvítací párty jsme se seznámili s jedním z nejmladších hráčů PGA z Číny, Jackem Leem, který se pro nás stal perfektním golfovým průvodcem. Hi, my name is Jack Lee. Ahoj, jmenuji se Jack Lee. Pocházím z města Temecula v Kalifornii, je mi 22 let a jsem profesionální hráč golfu. Hraji na čínském okruhu PGA a účastním se i turnajů China Tour. Jsem také profesionální trenér na zdejší golfové akademii v klubu Mayflower v čínském městě Haikou v provincii Hainan. Přihlásili jsme ho do přátelského turnaje mezi amatérské hráče, ale o jeho úrovni hraní jsme se nezmínili. Připravili jsme tak několika golfistům ze startu turnaje lehce frustrující zážitek. V průběhu hry se však identita našeho hráče provalila a tak nakonec všichni odcházeli s úsměvem. Turnaj jsme zakončili patem na hřišti Blackstone, když už nám po celodenním natáčení zbyla jediná kamera s posledním procentem baterky. Takže míček byl tamhle. Trefil jsem to přes tenhle obrovský kopec, ani jsem neviděl praporek, který je někde nahoře, a dostal jsem se na green. Tak to bych teda nečekal, to vám povím. Je to kolem 11 metrů tamhle do jamky. Jsem nějak nervózní. Budu si představovat, že je to pat za 400 milionů dolarů. Dám to a jsem milionář. Pokračovali jsme do Vietnamu, kde jsme navštívili resort Skylake na okraji města Hanoi. Zahráli jsme si zde jak veřejnou, tak privátní osmnáctku, po kterých nás provedli manažeři resortu. Design hřišť byl velmi zajímavý, obzvláště jamky, které se táhnou podél jezera Van Son, podle kterého se resort také jmenuje Skylake. Naleznete zde spoustu zajímavých a náročných překážek, včetně takzvaných plážových bunkrů. Pokud si rádi zahrajete golf v obklopení zalesněných hor a vietnamskou džunglí, ale zároveň si chcete užít divoké město Hanoi, jste na správném místě. Ve večerních hodinách nás po hře vzal manažer hřiště do víru dění a dodnes to řadíme k jednomu z nejintenzivnějších zážitků. We'll be right back.
Naší další zastávkou byl Singapur. Navštívili jsme zde dvě osmnáctky hřiště Sentosa Golf Club. Resort se nachází na stejnojmenném poloostrově na úplném jihu města, který připomíná takové asijské Beverly Hills. Všude kolem naleznete luxusní auta, jachty, vily a rozsáhlé apartmány s výhledem na oceán. V jednom takovém jsme bydleli hned u hřiště. Výtah vás doveze přímo do obývacího pokoje. Apartmány mají zpravidla více pater a minimálně jednu výhřivku na jedné z mnoha teras. O sousedské vztahy se tu asi taky bát nemusíte. Jedním z našich sousedů byl herec Jackie Chan. Po hřištích rezortu nás povedl manažer hřiště spolu s trenéry. Některé jamky se táhnou v bezprostřední blízkosti singapurského přístavu, který je druhým největším přístavem na světě. Občas vám tedy při patování na greenu projíždí přímo za zády gigantické nákladní lodi. Jsme na páté jamce. Mnoho lidí ji považuje za nejzajímavější jamku na hřišti Serapong. V pozadí je singapurský přístav. Jsme tady necelé 3 kilometry od druhého nejvyužívanějšího přístavu na světě. A tato jamka je opravdu výjimečná s tímto obrovským falešným bankrem před greenem. A když green přestřelíte, žbluňk, jste v moři. Je to velice náročná jamka. Pokud nedoprovázíte člena hřiště, jedna hra vás zde vyjde o víkendu až na 14 000 korun. Členství vás pak vyjde na zhruba 5 milionů korun. Některé místní rodiny mají údajně i více než dvě, aby prý její členové nemuseli chodit hrát neustále spolu. Dále jsme v naší cestě pokračovali do australské Sydney. Natáčeli jsme dva golfové rezorty v národních parcích na severní straně města. Před příletem do Austrálie padlo mnoho vtipů na místní hmyz a strachy z pavouků. To jsme ale ještě nevěděli, že australská příroda bude opravdovou komplikací pro naše natáčení. Vřelé pozdravy všem divákům televizního pořadu Golf Time. Jmenuji se Sean Mahoney a jsem ředitelem Terry Hills Golf and Country Clubu v Sydney v Austrálii. Terry Hills Golf Club je přibližně 45 minut jízdy severně od centrálního obchodního distriktu v Sydney, tedy v severním předměstí nazývaném Terry Hills. Hřiště sousedí na třech světových stranách s národním parkem Kringai Chase, což znamená, že zde máme spoustu zajímavých exemplářů z řad živočichů i rostlin. Například různé druhy klokanů, koaly, ale čas od času i nějaké ty hady. Je tedy potřeba to brát v potaz během hry, zejména pokud se trefíte mimo fairway do vysoké trávy. Dobrý den, jmenuji se Brian a já vám ukážu pár opravdu těžkých jamek. Jen si budeme muset dát pozor na pavouky, je jich tu celkem dost. Ale to snad zvládneme. Hned v prvním golfovém rezortu Terry Hills nám po první hodině zakázali natáčet mimo fairway. Také kvůli hadům, které greenkeeper ráno našel, ale hlavně kvůli velkému výskytu velmi agresivního a jedovatého pavouka, který se nazývá Sydney Funnelweb, neboli sklípkanec jedovatý. Po napomenutí greenkeepera jsme se zeptali, co máme dělat, pokud nás při natáčení takový pavouk přeci jen kousne. Odpověděl s naprostým klidem. To je velmi jednoduché. Půjdete do clubhouse, tam si vyberete jakékoliv pivo a můžete ho napsat na mě. Pak si ho v klidu vypijete a počkáte zhruba 10-15 minut, než zemřete. To bylo poprvé, co za celou cestu náš kameraman málem upustil kameru. Greenkeeper naštěstí žertoval. Po tom, co se chvíli smál, prohlásil, že by to nebylo 10 minut, ale pár hodin. No nic, posuneme se radši zase o kousek dál. Naší další zastávkou byl Nový Zéland. Země s unikátními výhledy do pestré kopcovité krajiny. Navštívili jsme zde například nové hřiště Vintros Farm, které, jak už název napovídá, perfektně zapadá mezi farmy za jihovýchodní stranou města Auckland. Dále jsme se posunuli na sever k národnímu parku Shakespeare Island, kde pobíhá velmi chráněný druh symbolického novozélandského ptáka kiwi.
Opravdový zážitek nám ale poskytlo místní hřiště Gulf Harbor. Ahoj, jmenuji se Fraser Bond a v našem klubu mám na starosti všechny věci okolo golfu. Rád bych vás přivítal v Gulf Harbor Country klubu na Novém Zélandu. Náš golfový klub je přibližně hodinu jízdy od letiště v Aucklandu. Když budete mít ubytování v centrálním obchodním distriktu v Aucklandu, tak se můžete dorazit, dokonce i vrtulníkem budete tu za 15 minut. Nebo se sveste trajektem do místního přístavu a k nám vás pak doveze autobus. Stojíme na první jamce Gulf Harbor Country Clubu. Tady vám chci ukázat, jaké tu máme fairwaye. Jsou velké, široké a je lehké se na ně trefit. Náročnost tohoto hřiště spočívá hlavně v našich greenech a délce jednotlivých jamek. Prvních 9 jamek se hraje ve vnitrozemí v blízkosti místní zástavby a na začátku máme ty jednodušší jamky. Náročnost pak stoupá po každé 6. jamce. Pojďme si rychle připomenout jednu z unikátních jamek hřiště. Jsme na černém odpališti 16. jamky. Tato jamka se dá hrát dvěma způsoby. Buď klasicky doleva, nebo zkusit přestřelit tuto roklinu, což tuto jamku výrazně zkrátí. Na přestřelení potřebujete něco jako 260 metrů, zatímco nalevo to hrajete na jistotu a stačí vám 170 metrů. Je to opravdu těžká jamka s parem 4. Když už oblétáme svět kolem dokola, nemohli jsme opomenout Havaj. Vydali jsme se na havajský ostrov Maui, kde jsme navštívili několik hřišť rezortu Wailea. Prošli jsme si spoustu jamek s manažery a hráči hřiště a dostali jsme celou řadu užitečných tipů od trenéra místní akademie. Aloha, jmenuji se Eddie Lee, jsem hlavním trenérem v akademii klubu Wailea a toto je má kancelář. Na našich tréninkových plochách máte možnost otestovat všechny hole z vašeho bagu. Máme tu opravdu kompletní servis. Dvě tréninková odpaliště a hlavně plocha pro trénink krátké hry, kde můžete čipovat, vyzkoušet hru z bankru i patování na tréninkových greenech. U nás v klubu věříme, že když už k nám jednou přijdete, určitě se vrátíte, a to hlavně kvůli místní scenérii. Toto odpaliště je velice populární, protože je mírně z kopce a většinou hrajete s větrem v zádech. Takže i nováčci zde odpalují daleko a vypadají jako profesionálové, přestože to nejsou dobré odpaly. Další tahák je zdejší výhled. Vzadu je sopečný ostrov Kaho'olawe a napravo je oblíbená oblast pro šnorchlování Molokiny. Dvě rady k odpalu, které je dobré si zapamatovat. Za prvé si musíte uvědomit, že hlava hole je přizpůsobena tomu, aby trefila míček při pohybu nahoru. Když to tak trefíte, bude mít správný úhel odpalu. A ta druhá je k postoji. Co pomáhá při odpalu je to, když se před ním nakloníme mírně doprava. Zadní rameno je tedy níže než to přední. Když se takto postavíte, tak vidíte, že hlava hole pracuje přesně tak, jak by měla. Co vídám při odpalech je to, že se hráči postaví tak, jako by hráli sedmičkou železem. Mají ramena v rovině, což vede k tomu, že hůl je tlačena spíš dolů, než aby udělala správný oblouk nahoru. Tím ztrácíte správný úhel odpalu a tedy i jeho délku. Takže mírné naklonění vám hodně pomůže. V naší cestě jsme pokračovali dále a na území Spojených států nás čekal náš první turnaj v rámci letošní série. A to jak jinak než jeden z největších a nejpopulárnějších majorů světa. US Masters. Jak už o našem výletu do americké Augusty napsal magazín Golf Digest, natáčení na letošních Masters byl více než splněný sen. Obzvláště, když jsme mohli být svědky jednoho z největších comebacků v historii golfu. Povedla se nám zde zachytit celá řada velmi zajímavých momentů. Od hada na tříparovém hřišti, přes rozhovor s Tigerem Woodsem, až po klíčové momenty během nedělního dne.
Tiger Woods se dostal do vedení a udržel ho až do posledního patu na 18. jamce. Legendární golfista, který se poslední roky potýkal s vážnými zdravotními problémy, opět dokázal, že pořád patří na samotný vrchol. A my jsme mohli být svědky jednoho z největších comebacků v historii golfu. To je prostě neuvěřitelné. Upřímně řečeno, tento turnaj byl v mé kariéře vždycky ten nejdůležitější. Špička byla velice vyrovnaná a všichni dnes hráli opravdu dobře. Nemohlo to být napínavější, než co jsme předvedli. No, teď už vím, proč toho plešatím. Tohle je prostě náročné. Už jen to být zde znova a opět hrát tak dobře, jak jsem hrál, a že mi to všechno tento týden vyšlo. To pro mě a mou rodinu znamená strašně moc. Následujícím hřištěm jsme obletěli svět kolem dokola. Vrátili jsme se totiž do Prahy, jelikož se zde odehrál další ročník Czech Masters. Letos se však favoritům turnaje vůbec nedařilo. A to asi už od momentu, kdy Patrickovi Harringtonovi nepřiletěli do Prahy hole. Pojďme si v rychlosti letošní ročník na hřišti Albatros připomenout. Povedlo se. Thomas Peters to znovu dokázal a podruhé v kariéře zvedá nad hlavu pohár pro vítěze Czech Masters. A připsal si tak na konto 166 660 eur. Tak máme za sebou šestý ročník turnaje Czech Masters na hřišti Albatros. Já za naší stranu musím říct, že letošní ročník i za podmínek, které byly těsně před turnajem a vlastně i za zahájením turnaje, se všechno povedlo, tak bych na jedničku. Dále nás čekal už jen jeden turnaj, a to World Corporate Golf Challenge. Podívali jsme se na kvalifikaci českých i slovenských hráčů, která se odehrála na hřišti Casa Serena, kousek od Kutné Hory, a na hřišti Legend Resortu Penaty, které navrhla firma Niklaus Design. Firma legendárního golfisty Jacka Nicklause, se kterým jsme se setkali letos v Augustu. Konečně jsme se tak mohli podívat na jediný šestý par v Evropě. Pokud dokončíte 15. jamku alespoň na par a vaše nervy i hole zůstanou pohromadě, patří vám naše uznání. S výherci kvalifikace jsme pokračovali do naší poslední letošní destinace. Qashqai. Celý turnaj se odehrál na hřišti Dunes ve velmi přátelském duchu. A i když naši reprezentanti nezvítězili, padlo pár perfektních úderů. A jak už to na hřištích u oceánu se silnými porivy větru bývá, ztratila se i spousta míčků. Hele, musí být někde tady. Určitě. Střelil jsem ho odtamtáť a letěl jsem. To snad není možný. Sakra, kde může být? Máte ho? Přece se nikam nevypařil. Počkej, možná tamhle. Tady není. Říkám ti, že jsem viděl, jak letí sem. Turnaj i naší cestu jsme však zakončili s úsměvem. A doufáme, že se i vám letošní série pořadu Golf Time líbila. Cestování po golfových hřištích ale nemáme zdaleka dost. A tak pokračujeme dále. Rádi bychom vám v příštím roce představili hřiště, které jste s největší pravděpodobností na televizních obrazovkách ještě nikdy neviděli. Máte se na co těšit. Dámy a pánové, toto byl 20. díl druhé série pořadu Golf Time. Pokud se vám náš pořad líbí, budeme rádi, když nás začnete sledovat na sociálních sítích, kam přidáváme například fotky a videa z natáčení. Tak u příští série pořadu Golf Time. Na viděnou.